Právě jsem dorazil na penzion zámek Rosochatec, který se nachází nedaleko Chotěboře. Je tady klid, ptáci zpívají, je tady krásně. Tak se půjdeme spolu podívat, co tady na vás čeká. Abyste tu jenom nelenošili, je tu pro vás připravený tenisový kurt, trampolína pro vás nebo pro vaše atolisti, možnost zapůjčení kol a možnost výjížďky na koni. Můj klidný a odpočinkový pobyt tady na zámku Rosochatec už skončil, ale náramně jsem si ho užil. Věřím, že si ho užijete úplně stejně jako já.